Apel na soucit. Prostě vás citově vydírám, jedno kliknutí a přesměruje vás to na stránku se stažením zdánlivě související hry. Dobrý, tak jste to přečkali. Ještě vám připomenu, že nabídka balíčku diamantů za 49 korun stále platí. Pořád nemáte zájem? No dobře, tak jdeme na video, ale nezapomeňte, za pár minut nebo spíš za pár desítek sekund se ozvu zase. Tady je video, jak mobilní hry nezměnily gaming. Yep. Já jenom doplním k tomu to, že ne všechny hry tohle dělají, ale je pravda, že my jsme v takové zajímavé situaci, kdy máš na výběr, buď to si koupíš nehotovou hru za 100 euro, anebo si prostě zahraješ mobilní hru, která je plná reklam a mikrotransakcí a teďko si z toho zatraceně jako vyber. Celkově herní průmysl je ve strašně špatném stavu teď a Game Pass se nezdá, že by to dokázal nějak spravit. Přeji pěkný den se Suro Studios, já jsem Alderus a říct, že mobilní hry úplně nepřevrátily svět videoher vzhůru nohama, to není zas tak kontroverzní tvrzení. Lidé se do kolečka hádají, jestli je lepší PC gaming nebo konzolový, případně jaká konzola je nejlepší. V těchto debatách asi sotva uslyšíte někoho. To se nikdo nehádá. PC Gaming Master Race. Jakýkoliv jiný názor je špatný. Tam není vůbec o čem se bavit. V momentě, kdy máš kvalitní počítač, opakuju, kvalitní počítač, vždycky ultimátně vyhraje PC. Jo? Jsou situace, ve kterých konzole jsou lepší, a to bývá třeba gaučový gaming, anebo prostě přesně ta situace, že ty nechceš nic řešit, tak si prostě kámo zahraješ na konzoli. No, a potom samozřejmě handheld, tak ten vyhrává na všech směrech, no. Říct, že se mu nejlíp hraje na mobilu. A kdyby náhodou... Takže deskovky jsou třeba superior, protože tam někdy máš hotový produkt? Ano, ano. A to i deskovky, třeba už teďko mají DLCčka. Znáte někdo Ascension? To je třeba desková hra, naprosto fenomenální desková hra. Úžasný design. Vytvářeli to 3 chlapy, kteří vyhráli Magicový Pro Toury. A to je doslova titul, který každý rok dostává DLCčko. Veliký docela. Jo, takže ono to je taky deskovka od deskovky, ale je prostě pravda, že hele, cena výkon chuť, to, že si koupíš za 800 Carcassonne třeba, to je nepřekonatelný. To se prostě překonává jako vážně špatně, zahraj si to kdykoliv, bez elektřiny, beze všeho neřešíš. No. Ano, tak ten člověk dostane hodně rychle přes držku. Abych byl úplně férový, tak název tohohle videa není úplně správný. Je pár mobilních her, které bez pochyby gaming sice nezměnily, ale otřásly jim a na chvíli jej bez pochyb ovládli. Jo. Mluvím především o Pokémon Go, jehož loňské sněhy jsou už opravdu dávno pryč, avšak na svém vrchu... Kámo, tohle to byla nejlepší doba. Tohle byla ta nejlepší doba, kdy si prostě šel v 11 večer ven pochytat Pokémony a potkal si 800 lidí prostě, kteří se tam snažili hádat o to, kdo který gym bude ovládat. To byla nejlepší doba. Tohle je jedna z věcí, která mi fakt chybí. Vážně mě štve to, že se tohleto už pravděpodobně nikdy nevrátí. Protože tohle byla fakt zábava. Je to takovej... Tohle bych řekl, že byl takovej peak gamingu, který je třeba srovnatelný s něčím jako je WoW Classic. Jo, nebo třeba to, že si objevil tu jednu hru, kterou hraješ celý život, jo. Nebo tak nějak, jo. Fakt Pokémon Go byl velice jako rychlej a zábavný nástup, ale bohužel velmi strmý pád, no. Šlo o bezprecedentní úkaz toho, kdy videohra masově přiměla lidi chodit na procházky ven. Pak je tu hromada mobilních her, které jsou co do počtu stažení a aktivních hráčů giganty gamingu, přesto je nikdo nebere vážně. A o tom dneska budu mluvit především. Jak jsme Mimochodem, Angry Birds 2 je doteďka největší hra na světě. Je to titul, který si zahrálo nejvíc unikátních hráčů v dějinách gamingu a není to ani trošku blízko. Typněte si schválně, kolik to je lidí. Jen tak pro představu. Určitě někdo z vás by to mohl vědět, ne? Už tam jsou, vidím, no já už to katnu. Miliarda, 2,5 miliardy. 2,5 miliardy unikátních hráčů mělo Angry Birds. Takže de facto každý člověk, který si v té době koupil Androidí telefon, tak si zahrál Angry Birds. A ve spoustě telefonů to bylo dokonce i předinstalovaný, protože Rovio mělo nějaký kontrakt v různých zemích s různýma operátorama a mám pocit, že třeba dokonce i snad v Čechách to taky fungovalo. No, to bylo fakt jako masakr, no. Jako Angry Birds už pravděpodobně nikdy nikdo jako nepřekoná. Já to tady katnu a pak se k tomu vrátíme, jo? Jdeme slavit.
abych si někoho. Já si dojdu pro pivo, ne ještě. Tímhle tempem. Přesně, kámo, dělají, jak kdyby vyhráli zlato.